Do prdele, tady to bude vypadat, lidi. Nějak, abyste si nemysleli, tohle je dietu. To jsou ovesné vločky, ještě s nějakým hajzlem, jo, ale jsou tam ovesné vločky, vajíčko, a myslím banán, jo, ale taková kombinace, dá snídaní a podobně, není tam vůbec cukr. Vypadá to úplně krásně, když nám to ukázat, dívejte se. Dietní jídlo, vidíte, jak mám šikovnou přítelkyni? A strašně to zrobí, tady bude bordel, vole. To bude, jak kdyby vysílal, jak kdyby streamoval ty vole fety pilou. Tak jo, vidím, že bychom měli fungovat. Takže vás zde zdravím, dámy a pánové, já si ještě teda rychle zapnu chat. Jak můžete vidět, máme tady novou hru. A jmenuje se The Crew. The Crew, kurva. Mám hru The Crew, jako novou Gamesu. Už se mu nadává. Se všema DLCčkama, jsou tam monster trucky, ty vole. Honění, vole, policajtu, nebo spíš policajti honí u vás a takovýhle kujoviny. Hraju tu teprve chvíli, jak se můžete podívat, mám nějaký 18. level. Ale pár aut už mám a mám samozřejmě mýho miláčka Forda Focuse RS-ko. Zbožňuju. Lucky boy, zdravím tě, kámo, zdravím tě. A já vám to rychlosti ukážu, toho budu jest, snídat, já jsem teďka vstal. Takže jdeme na to. Hele, jsou to klasický Need for Speedy ve stylu prostě, že máte ale tady je obrovský svět, obrovská mapa. A máte klasický závody, driftování, prostě všelijaký píčoviny. A pak tady takovýhle, kudou jsem to nedal. A pak tady takovýhle challenge, kde prostě trefujete takovýhle slalom. Je to teda těžký jak hajzl. Ale zkrátka, chyběly mi nějaký závody, říkal jsem si, že bych chtěl nějakou závodní hru. Nový Need for Speedy mě absolutně, ale fakt jako absolutně zklamali. Píče, nedal jsem to, a to chci na zlatou. Já chci všechno, co tady budu jezdit, tak chci na zlatou, kurva. A nový Need for Speedy mě absolutně zklamali, absolutně mě nebavijou, takže jsem se rozhodl pařit tuhle Gamesu. Tady je celkem hodně dobrý, máte tady přes 120 aut a celkem dobrý tunění, takový, buď si to můžete pošefat, že je to fakt složitý, anebo jednoduchý. A vždycky, když něco vyhrajete, závod, postoupíte o level vejš, dostanete nějakou novou věc do auta, tak zkrátka vám tady ukazuje, jaký máte vehicle level. Jo? Mám teďka 216, jsem dostal novou asi, co to je, vole, řazení, převodovka, pičoviny, tak mám teďka nový vehicle level 122, to si můžu rovnou jako equip, jo, rovnou si to hodit do auta, hned mám to auto o trošičku rychlejší, jo. Jo, a v tomhle je to takový dobrý, že to nemusí být až tak extrémně složitý, ale zkrátka vždycky, když něco koupíte, dostanete, tak se vám to nastaví tak, abyste měli to auto co nejvíc co nejvýkonnější. Pak samozřejmě můžete si to auto jako upravovat, aby bylo spíš prostě rychlostně na rovinky, ale hůř se s ním bude zatáčet, nadriftování, jo, rozumíte, prostě takovýhle upgradey, takovýhle finty už tam jsou a nejsou. Píče, zase jsem se netrefil do kundy. Ono jde o to, že tady tohle... Ty pohár, jsem to úplně pojebal. Ono jde o to, že tady tohle asi bude ještě trošku pro rychlejší auta. No přece jenom tady ty challenge prostě máte otevřený hned od začátku hry, od začátku mapy. Já vám pak ukážu, jak je obrovská mapa. Tu máte jako znázorněnou celou Ameriku. Samozřejmě jako zmenšenou v nějakým měřítku. Píče, vole! Se prostě netrefím tady do těch čurákovin, zase ne. Tady to musím vzít radši přes ručku. Ono by to možná na tu zlatou jako šlo udělat, ale kdybych měl rychlejší auto. Kdybych trefil ty vole, kdybych trefil všechny, tak už to mám. Dobrý, ale já dám teďka ještě znovu restart, že to pakrát zkusím. Vidíte, jsem dostal asi nějaký nový brzdy, nebo co to je. A zase vám to ukáže, že to auto bude o něco rychlejší. Vidíš, plus 2 impact. Tak, equipneme to, dáme to ještě jednou, ukážu mapu, to je úplně obrovská, mně se líbí strašně, jak je udělaná. Ona je zkrátka, kdyby celá Amerika, myslím od, nebo jako u hranic Mexika až po Kanadu. Ale fakt hodně pěkně to mají udělaný, vole. Tak, ty vole, lidi mě normálně píše, ale podívám se na to mapu. Normálně napsalo bez srandy od soboty, tak možná už kolem stovky lidí skrz fight, vole, jestli budou nějaký další fighty a podobně, fakt to strašně moc lidí zajímá, za což jsem rád.
Dobrý. Tak dějte se. To, co je už zelený, tak to je tam, kde jsem všude byl. Nechal jsem to hrát přítelkyni a dívejte, tohle je celá mapa. Máte tady prostě všechny hlavní státy v Americe. Los Angeles, Las Vegas, vole, Miami, Boston, Chicago, New York, vole, New Jersey, no prostě všechny státy, vole, pičoviny. Mississippi, Dallas, a tady tohle, Santa Fe. Mazec, fakt mě to baví jak svině. Jungle Sir, čau Carlos, chcem se tě opýtat, ako sa začal lidi. Ako si sa dostal k prvním ľuďom na trénování? Oslovoval si ich, anebo ako? Díky. Hele, popravdě to přišlo celý samo, kdy mě trénoval Vláďa Pajíš, připravoval jsem se na soutěž, měl jsem strašně velký progres a samozřejmě chodilo za mě strašně hodně lidí, nebo hodně lidí mi psalo, někteří za mnou chodili, jestli bych jim neporadil, nepomohl, a takhle to pomalu začalo. To bylo prostě postupně, rozumíš? Pak, když jsem udělal u pár lidí nějaký progres, tak už víš, někteří jedinci, ty vole, jo, co to, hele, to Carlos Benda mi poradil s tréninkem s jídelníčkem. A rozumíte, to prostě udělala taková ta pověst tady v okolí, pak pověst nějak po internetu a o tom to celé je, ale bylo to postupně a strašně pomalu, jo. Nemyslíš si, že jsem jako získal nějakou klientelu teďka, když mám každý měsíc nějaký určitý počet nových lidí, tak jakože je to nějak bum, jo. To bylo fakt postupný a jako dlouhý. Uhni, vole. Tak je. Musíme se soustředit, musíme to všechno trefit. Všechny tady ty tohle branečky musíme trefit přesně a pak to dáme na zlato. Jde o to, že kdybych měl teďka rychlejší auto, tak samozřejmě těch branek třeba ve výsledku dám víc. Pojď, nitro, vole. Nitro to můžete vidět vpravo dole u tachometru. Jo, mám zlatou. A teď si skválně můžeme podívat globálně, kolikátej budu, jako celosvětově, úplně nějaký pičo milion, tej 800 tisíc, volně nevím kolikátej. A mezi přáteli kolikátej budu. Takže jde o to, že tak tyhle závody můžete třeba teďka jezdit já ve Fordu Focusu, anebo jiný borec, vole, v Bugatti Veyronu, víte co. Tak skválně, jo. Hele, mezi přáteli jsem druhej, ty vole. Z 10. A schválně, ty vole, celosvětově jsem 470 tisící, hej, to není špatně, jako bez srandy, ale. Já jsem byl dokonce i třeba, myslím, nějaký 1 750 000, nebo tak nějak jsem byl, říkám, piču, to hraje tolik lidí. Karos, mám otázku, když jedu redukci váhy, myslíš, že mám dělat víc opakování, nebo to na to nemá vliv? Hele, pokud držíš dietu, jakože redukuješ váhu, tak jako přizpůsobit tomu i trénink je samozřejmě jako logicky, jo. Ale nemusí to být, pozor, není to pravidlem, ale ano, když chceš redukovat váhu, tak víc sérií, víc počtu opakování, lehčí váhy, je to logické, kámo. Ale nemusí to tak být, jo, znovu opakuj. Hele, tady mám nějaký speed skill, jenom ty vole na stříbrnou, tak si to zkusíme. Dojedeme si tam. Máme tady kousíček. Žerkaros, nechceš říct nějaký vtipný příběh takhle po ránu na pobavení? Ty vole, vtipný příběh jako poslední dobou, ale poslední dobou spíš než vtipný příběh bych něco chtěl po vás, jednu takovou věc, jednu takovou zajímavost. A to spíš aj apeluji nejenom teďka na vás, co koukáte naživo, ale spíš víc, co teďka všetci koukáte zeznamu na YouTube, tak poslouchejte a napište mi prosím komentář, nějakou radu, hele. Samozřejmě čím víc jsem sledovaný na YouTube a všude možně, tak tím víc mám hejtru, je to úplně normální, to úplně v pohodě, já tady tohle snáším úplně nejvíc klidečku. Ale, všiml jsem si, že na Facebooku a na Instagramu prakticky hejtři nejsou, nebo třeba já fakt nemám na Facebooku ani jednoho hejtra. Na YouTube jich pár je, ale to jsou jedinci jejich, kolik jich je, 5, 7, co fakt do mě rejou. Ale napadlo mě, počkejte, já to dožvejkám. Ale nevidíte, kurva, jak se měli tady ovesný vločky, piče! Jak se měli tady ovesný vločky, vole, s tím. Tak, mám jet rychle a zůstat na trati, OK, tak to nevypadá na nic složitýho. Tak, abych mluvil dál. Napadla mě jedna taková věc, z dnešní doba, hej, to nedám, piče, to nedám, to potřebuji rychlejší auto, prostě. To potřebuji rychlejší auto, tohle dám, až budu mít rychlejší auto. Píče, vole, jsem běl, dobrý.
A co bych po vás chtěl, hele lidi, jde nebo nejde nějak pošéfovat, abych zjistil, jaký člověk mi píše na YouTubeku. On totiž má, jak se tomu říká, falešný jméno, falešnou fotku, že jo? Ale napadla mě jedna věc, aby se mě dobře pochopili, tak mě jsou nějací random idioti prostě, že jo, a i na YouTubeku piči. Když někdo píše jako hodně brutální urážky, ne na mě, ale třeba na přítelkyni a podobně, i hned mu dám ban, jo. Tak tohle borců bylo jenom pár, aby si byli 3 nebo 4, co jsem dal přímo ban. Pak tam jsou nějací frajeři, co prostě jenom rapou, snaží se nějak urazit a tak to většinou nechávám, jo. Jak když už překročil takovou tu hranici, tak je smažu třeba jenom komentáře a jebu na to, jo. A teď je tam jeden borec, jmenuje se Karel Dolní. A ten mi pod každý video napíše tak, beze srandy, pod každý video napíše tak průměrně tak 5-7 komentářů, úplně pod každý. Což už mi ze začátku ne, teď už mi to začíná vadit, protože mě to tam fakt jako spamuje. Jo, že on pod každým videem komentáře, kdo se chce podívat, tak ty vole vidí jenom jednoho pičusa, jak tam do mě reje. Tak jsem to teďka začal mazat od včerejška, ale mám ofocený, ahoj, můžem zkusit zjistit. Možná zkusit zjistit IP adresu, škaredák.cz, kámo, ale jak, já se tady v tomhle absolutně jako neznalé, jo, takže, no ale dívejte se, ten Karel Dolní mi píše furt zesměšnit, urazit, úplně v pohodě, ale co je prdel, tak už mi napsal, mám to ofocený, ukazoval jsem to kámošovi, který je právník, advokát, mám ofocený jeho, nech se mu nadává, jeho komentář, kde mi napsal, že za mnou přijede a že mi rozkope držku, no prostě je hotovo, jo, tím pádem tady tohle, už je, nevím jestli přestupek nebo trestný čin, něco mezi, fakt absolutně nevím, ale s tímhle už můžu jít normálně na policii, s tímhle už můžu jít normálně za právníkem, advokátem podobný hovna, což nechci, ani to jako neudělám, jo. Kdyby to pokračovalo do extrému, tak už na něho mám jako nějakou věc, jo. Ale ono stačí mu dát, prostě rozumíte, stačí mu dát ban a hotovo, jo. A napadla mě jedna věc, já bych potřeboval zjistit, jak se ten člověk jmenuje v reálu, jak se prostě jmenuje, kde bydlí a tyhle věci. No a udělal bych jednoduchou věc, zavolal bych mu nebo bych mu napsal, řekl, hele, OK, vím, že seš to ty, bla. Uděláme teďka dvě věci. Buď by za mnou přijel a omluvil se mi veřejně na kameru, no a nebo bych ho prostě šel za... Na policii to je zbytečný, jo, tam asi by stačilo teoreticky, já nevím přesně co, ale ono by stačilo i hrát na policii, aby museli na vyšetření s hlavou by asi museli, ale prostě na výslech a podobný hovna, no zkrátka udělal bych mu co největší peklo, rozumíte, z toho důvodu, že už mě vyhrožoval, tam už jsou výhrušky normálně jako napadení fyzický, já nevím jak to přesně je, jo, to... Já se v tom až tak moc nevyznám, ale už co jsem se bavil s kámošem, co dělá tady tyhle hovna, tak on už mi prostě vyhrožoval, vyhrožování bla, což mám ale za to, že je trestný čin, což pokud už by tohle bylo trestný čin, tak samozřejmě jistě víte, že rozdíl mezi přestupkem a trestným činem je celkem propastný a to už by pro něj nebyla prdel. Víte co? A chtěl bych to udělat jako takový odstrašující případ, ono spoustu píčusů kokotu se najde. Na druhou stranu, hele, dnešní doba, když se všetci udávají, hlavně prostě youtubery a tady tyhle porce, jo, tohle slalom, tohle máme si tak lup, jak když jedete na lyži. A myslím si, že by to bylo velice zajímavé, jako následovat, kurva, hajzel, poštěvák, a natočit to, kdy fakt prostě vidět porce, který ty vole mě říká, že mi dá do tlamy, že mě zmlátí, co to vůbec je za porce, jak vůbec vypadá a tady tohle, jo. A pokud on by mě ignoroval a podobně říkal, tak bych ho dal na policii a už bych viděl, co by z toho bylo a nebylo, jo. Prostě dále, což já si myslím, že peklo bylo, protože zrovna dneska mi přišel dopis s předvoláním a to jsem pouze, já o jedné babě řekl, že je píča, navíc si to samozřejmě myslím do teďka, víc ale neřešit, jo, ale určitě jako pochopíte, že tohle je ještě o mnoho horší samozřejmě, jo. Já vesměs mám jako maximum nějakou píčeka mám jet, na druhou stranu já jsem debil. Na druhou stranu jsem měl jet, to jsem pojebal, ty kokot. Jo, což samozřejmě vidíte, co je za rozdíly jenom mezi nějakou hloupou urážkou nad stín, nebo nevím co. A nebo samozřejmě výhru na zdraví, to je úplně 101. Což jako si myslím, pičo jasný vole, ještě vole, vlák proti mě postavte. Vy nevidíte, že jsou závody, i další auto. Už to nedávám. Musím brzdit, to už je na kokot. Ale já chci zlatou, vole. Tak a teďka máme, jestli to chápu dobře. Jo. Jo, to ale nestíhám.
Tady je pojebaných aut. Jo, mám zlatou, ty vole, dá se to úplně na poslední chvíli zlatá. Stačí. John Wick, zdravím tě, John Wicku, zdravím tebe i tvýho psa. V tom nemám problém ti to zjistit a aspoň takhle zjistit, odkaď přibližně si hraje na PC na hrdinu. Škareďák. Hele, jsi víš jak, jestli tady v tomhle se otáčíš, najeď, no i když já jsem teďka ty poslední smazal a jmenuje se Karel Dolní, když najedeš na téměř jakýkoliv moje video, kromě těch posledních už dvou, tam už to mažu, tak mi tam všude píše komentáře, prostě to poznáš, jo, to pod každým videem na YouTubeku je od něho, říkám, tak 5-10 komentářů. A fakt bych jako to chtěl na to nějak zareagovat a podobně, aby si mě teďka nepochopili špatně, mi to absolutně nevadí, co píše a tak, ale víte co, můžu pro ostatní, nemyslím hejtery, pro ostatní youtubery jako ukázat, jak se jde bránit, jo. Těžce se zjišťuje přímo třeba být, zjistíš maximálně čtvrt a budeš se srát zbytečné s nějakým 14-letým kokotem. Ano, píši zjistit přibližně. Jo, jo, jo. Hele, to je jedno. Ono teoreticky mě taky napadlo, když teďka na to někdo kouká, tak třeba upřímo znáte, jo. Prostě to je, a to by bylo nejjednodušší napsat, jo, hele, toho znám, to je tady kámoš, vole, ze školy. Nebo jako ono z nejčí pravděpodobnosti to bude nějaký kýt do 15 let, jo. No ale víte co, a i tak, jo, ono zase, když to bude děcko, tak to bude o to větší prdel, že fakt jako bude posrané, jo. Protože někteří lidi si fakt neuvědomujou ty hranice. Jak se ta protistrana jako může zachovat, jo. A říkám, on už mě prostě vyhrožoval ublížením na zdraví a jako to není prdel, obzvlášť v dnešní době. Prostě to jako bez srandy, on může dostat, vole, pořádkovou pokutu nebo takovýhle hovna a to jakože pak jakože, vole, jo, jako se nebavíme o tím, že dostane 500, vole, a jako chovej se slušně, vole. Kunda, vole, netrefil jsem to. Zase jsem to netrefil. Ale jako to se bavíme fakt o tím, že no vidíte, já samozřejmě natočím video, protože já jsem dneska dostal dopis předvolání na policii, takže to celý z dokumenty a tak dál. A tady tyhle věci fakt nejsou prdel, jo. A od té doby, kdy jeden nejmenovaný borec z Jihlavy byl u soudu, tak se s tím nějak roztrh pytel a všetci teďka každýho žalujou a soudí, což já jako dělat nebudu. Já bych fakt chtěl, aby ten borec prostě za mnou přijel a to, co mi psal, tak mi to řekl naživo. Hej, anebo ještě líp, ty vole, co mě napadlo. Když samozřejmě ono to bude kido, takže to nemá cenu. A já říct mu, hele, buď tě zažaluju, vole, za vyhrožování, ublížení na zdraví prapra, anebo se mnou půjdeš do ringu. Normálně, vole, podepíšeš reverse, vole, a půjdeme do ringu a tam si můžeme rozbít držky. A můžeš ostatně jenom dokázat to, co jsi mi psal. To taky bylo zajímavý, co myslíte, vole. Ale jako ano, na 90% to samozřejmě bude malý dítě, malý kido. Na druhou stranu by to pro něho bylo krásný ponaučení. Jo? I pro jeho rodiče, že, vole, je potřeba, když už si naprcáte děcko, tak je potřeba ho i trošku vychovat. A tak dále. To bylo by to zajímavé, myslím, že by to fakt jako celkově byl velice zajímavý projekt. A ono celkově jako s tím, samozřejmě nechtěl se jmenovat, ale s tím pstruhem od té doby, co on s tím soudem a tak, tak jsem si všiml, že hodně jako se na tom českým YouTube dává jako víc lidí pozor, jo. Třeba Adolf 103 o mě smazal všechny videa. To byl borec, kdo neví, tak to byl borec, nějaký prostě pičusek, jo, co měl tady, vole, 300 odběratelů, úplně nějaký jako zoufalec v masce a on jako natáčel jako brutální řízek, jo, a z mačeto jako mával, vypadalo to, že chce každýho zabít. A on o mě natočil asi 2 nebo 3 videa, kde o mě přímo jako tvrdil, že jsem takovej a makovej a od té doby, co vlastně ze pstruhem bylo to video, tak všechno smazal, protože mu bylo jasný, že kdyby ho dal na policii, tak ten hotovo, tak ten by musel jít sedět, jo. Jo, protože ten o mě říkal, vole, no prostě jako hodně velký mrdý, což to už je, říkám, to už je, vole, normálně pičo na Alcatraz, vole. Jo, takže ono jako v každým, ve všem zlým, jako občas může být i něco dobrý, vole, jako očividně. Teďka čujím na Herdina, jak paří ten Conan Exile, vole, a jak ten tam vždycky napodobuje, vole, ten Arnoldův břeh lidí, a vole, u toho chču vždycky, vole. Kdom slyšíte, Ježiš, to je dobrá snídaně. Další možnost je dát ho do ignor, jasný, ano. Na druhou stranu, takhle už jsem dal jednoho piču se 3x, víte co. On dostane ban.
nebo ignor, že nebude, že nemůže psát pod moje videa na YouTube. A díko koti si prostě udělá jiný profil, vole, víš co? Ty vole, já to netrefuju do prdele! Ty branečky jsou strašně blízko u sebe, kurva. To nemůže být brána přes celý, vole, přes celý to. Přes celou silnicu pojebanou. Vole. Píče, jak to, že jsem to teďka netrefil? Hej, děláš si prdel? Ty vole, kdybych to trefil, ne, tak bych dal stejně sotva. Sotva jakou? Ty vole, co je? Teď nám aj spadne ten, ne? Vysíláme nebo ne? Podíváme se, jestli šlapeme nebo nešlapeme. Protože teď nám to kvůli něčemu vypadlo. Asi budu muset zavolat do Outučka, zase je zprca. Hele, sorry, jako fungujeme nebo ne? Jo, fungujeme. Nevím, jestli nás to jenom pauzlo nebo vyhodilo. A co píšete? Lucky boy. Ono celkově se bude přísnější YouTube a taky se bude osekávat. Jo, Facebook, jasný, jasný. Víte co, to už je asi lepší neřešit. To už je asi lepší neřešit tady tyhle hovna. Což to páně, teď nevím, vole, jestli šlapem nebo ne, Hergot, Margot. Ježiš, to je dobrota. Lidi, to je taková dobrota tady tohle. Co je, ty vole? Jsme zčernali jako hotovo. Nebo co je? Vydržte chvilku.